nevím, co to je. Sůl, voda a whisky. To jí dá dohromady nejlíp ze všeho. Je to lepší? Jo, kromě bolesti to ještě pálí. To je to, co potřebujeme. Speče ti to kůži. Aha. Vypadá, že jsi napůl mrtvej. Jsem nevyspalý. Co pak, vůbec nemáte den volna? Ne. Tady se neděle nectěj. Naučíš se spát v sedle. A je to. Harrisy, řekl jsem, že máš noční šichtu u koní. Dohodl jsem se s keprem, je tam místo mě. Tady budeš dělat svý, na dohody zapomeň. V téhle partě makají všichni, stačí říct a prachy ti vrátím. Řekl jsem, že ty prachy zpátky nechci. V tom případě běž hlídat.